o teplické parkourové komunitě. Konkrétně se jedná o projekt v Teplicích, jde o obnovení tréninku a v podstatě celé komunity, která se mimochodem v podstatě úplně rozpadla, zase do jednoho celku, aby všichni trénovali společně. Takže první nejdůležitější věc, kde budete mít informace. Takže všechny informace dám dolů do popisku videa. Bude tam odkaz na stránku facebookovou, tam se všechno dozvíte ještě jednou. Vlastně já, když jsem přišel ze začátku na můj první trénink, tak to bylo vlastně v tělocvičně a všichni jsme tam prostě přišli na čas, dali si společnou rozcvičku, rozhejbali se, společný posilko a pak jsme se prostě postavili nějaký bedny a kladinu a taky ty věci a začali jsme prostě všichni společně trénovat. Takže jak už jsem říkal, na facebookovou stránku položím otázku, jaký den by vám vyhovoval na trénink, pondělí, úterý a tak dále. A prostě vy zaškrtnete možnost, která se vám nejvíc líbí, nebo možnosti a podle toho si nějak domluvíme. Samozřejmě není problém, kdyby to někomu někdy nevyhovovalo, tak napsat, domluvit, je to úplně v pohodě, nic nemusíte řešit. To samé platí, kdybyste šli ven na chvilku na 5 minut, tak napište ve 3 jsem na ptačích třeba, nějak se prostě domluvíme. Co se týče organizace tréninku, tak bych si přál, aby to bylo společný dohromady, aby jsme trénovali, čili prostě, aby se začalo v určitý čas, aby prostě jsme se všichni rozcvičili společně, rozběhali, možná nějaký trošičku posilování a pak začali skákat. Samozřejmě, když někdo přijde novej nebo bude tam koukat a bude chtít poradit, pomoct, nebude vědět, co má trénovat, tak přijďte za mnou s jakýmkoliv jiným a my vám něco vymyslíme, nebo vám můžeme říct, jak byste měli skákat a můžete se ptát na techniky, na různé věci a tak dále a tak dále. To by bylo asi všechno. Čekujte Facebook stránky a uvidíme se příště. Čau.